No, musím říct, že mi teče z nosu skoro stejně, jako mi tady teklo z nosu na jaře. Je pravda, že tenkrát jsme tu stáli skoro s čepicema. A je podzim. A před námi, vy to uvidíte v detailech, je políčko. No, teď už spíš takové zbytky políčka, tak budeme s tím ještě něco dělat, nebo jdeme na oběd? No určitě, teď je ten nejdůležitější úkol, který nás čeká, a to je to políčko důkladně zorat. To znamená vlastně připravit ho na přezimování. No, počkej, já tomu už přestávám trošku rozumět. Teď jsme to políčko za ten rok laicky řečeno vorali už tolikrát. Proč to zase budeme vorat? Je to příprava na zimu a na přezimování, a protože jsme tady, Jirko, určitě si vzpomeneš, vyseli zelené hnojení po sklizni brambor. Vzpomínám si. No ale bohužel nám ho teda zlikvidovali částečně i srnky, takže tady v tomto případě už nebudeme muset sekat, protože ta velikost je teď naprosto ideální. Jinak, kdyby se tady srnky neobjevovaly, tak by zelené hnojení bylo rozhodně vyšší a pak bychom ho museli posekat. Takže my nejen, že jsme osadili vlastně políčko zeleným hnojením, nejen, že ho zaořeme a získáme tím živiny pro půdu do příštího roku, ale ještě jsme nakrmili místní srnky. Když to zavořem, co se pak bude s polem dít dál? Pole, pokud bude zorané, znamená to, že je připravené na přezimování. Nebudeme rozhodně s ním nic dělat. Žádné uhrabování, uvlačování. Necháme ho v hrubé brázdě celou zimu. Působením deště, mrazu se hroudy rozpadnou a zpracovávat budeme až teprve na jaře. No ale pozor, Jirko, protože tohleto zelené hnojení naprosto nebude asi stačit, tak ještě doplníme přece jenom živiny před tou orbou. A tady, protože nemáme jinou možnost, tak použijeme granulovaný hnoj. Je to náhrada klasického hnoje a myslím si, že úplně postačí pro ty naše účely a pro to, co tady budeme příští rok pěstovat. Pěstování brambor máme za sebou. Kdybych to měl shrnout, na začátku roku jsme tady stáli a říkali jsme, tyjo, je to mokrý, lepí se to vůbec nepůjde. A nakonec to šlo. A vlastně nakonec všechno šlo dobře. Vzkázali vy byste něco těm, kteří se budou do svého nového políčka pouštět teď? Určitě. Aby se ničeho nebáli, rozhodně do toho šli. Určitý návod jsme dali, si myslím. Ukázali jsme, co všechno jsme uměli, co jsme mohli, tak jsme ukázali nejen ty brambory, ale prostě všechny ostatní zeleniny, co jsme tady vypěstovali, a myslím si, že každý, kdo se do toho pustí, tak nebude litovat, protože všechno, co nemusí koupit a vypěstuje si, tak má smysl. A pokud tam přece jenom něco chybělo a potřebovali by se pěstitelé a zahrádkáři dovědět něco víc, tak ať se kouknou na naši stránku facebookovou Zahradní záchranáři. Ale jak si přihřát svoji polívčičku. Honzo, co si přihřeješ ty? No, já si přihřeju to, že bychom měli říct vlastně teď při té orbě, jak správně orat a hlavně jakých chyb se často majitelé strojů dopouštějí. Já když jsem zvěděl na různá videa, tak jsem se chytal dokonce za hlavu, co lidi dokáží s tím strojem udělat. Pak samozřejmě píší hanlivé kritiky a ona ta chyba není ve stroji, ale chyba je v tom majiteli. Honzo, tak jaký teda ty nejčastější chyby vlastně jsou? Čemu by se člověk při závěrečném zorání pole měl vyhnout? Tak já bych se nejdřív podíval na stroj. Tak v první řadě radlice musí být vyleštěná. Nesmí být rezavá nebo dokonce natřená barvou. Další důležitá věc je správně pluh nastavit. Znamená to, pokud ho dáme víc na špičku, zahlubuje se. Pokud ho dáme na patu, znamená to, že se zahlubuje méně, protože v každé půdě to nastavení hloubky je jiné. Další důležitá věc je stranové nastavení pluhu. Pluh, byť stroj jede šikmo v brázdě, tak pluh by měl být vždy kolmo k zemi. Jinak potom podorává nebo nedoorává. Důležitá věc. A při samotné orbě první brázdu nikdy, a to zdůrazňuji, nikdy neházíme do trávy, ale naopak do pole, a pak teprve do té vyorané brázdy postupně dooráváme celé pole. A souvratě, pokud máme málo místa, necháváme třeba metrové a potom se kolmo doorávají. Nikdy nevýjíždíme úplně z pole ven a nevyhazujeme zem zase na trávu. To je škoda té země a tak se to nedělá. To znamená, že pokud to budete chtít dělat dobře, ještě jednou mrkněte na náš seriál. Pokud vám informace nebude stačit, Zahradní záchranáři, anebo samozřejmě Vary.cz. No, přátelé, a my se můžeme pomalu zamyslet nad tím, co budeme dělat příští rok. My už to máme vymyšlený.
a vy se můžete těšit.